všechno jednou končí. Nejsme víc než postavy příběhu. Náš život snadno zmaří šíp nebo kámen. Obraťte stránku a tisíce zemřou. A proč? Pro pýchu dvou vůdců, kteří jsou k sobě neúprosně přitahováni mocí dvou mečů a společnou supu. A pak zařinčí meč mrazu a meč zkázy. Oslepující záblesk. A znovu se obrátí stránka. Zkáza přináší zemětřesení, sopečné výbuchy, záplavy a nesčetná úmrtí. A také hrdinské činy. A právě když se zdá, že jsme odsouzeni k záhubě, ještě jednou rychle obrátíme stránku. A nesčetně šťastných uprchlíků uniká branami do jiného světa. Je tohle konec našeho příběhu? Ne, jsme pěšáci osudu. Stále ještě zbývá obrátit mnoho stránek. A všechno se dostane zase na začátek.